Na tenisových dvorcích TJ Kaučuku Kralupy se uskutečnil další ročník celostátního turnaje mladšího žactva Unilever Cup. Mezi chlapci se nejvíce dařilo Tomáši Holkovi z Kadaně. Ve finálovém zápase zvítězil nad Janem Nesvorným 6-0 a 6-1. Se svým bratrem Matějem Holkou uspěli i ve čtyřhře vítězstvím nad Nesvorným s Poláčkem 6-4 a 6-4. V dívčí kategorii kralupská tenistka Simona Hrdinová obsadila bronzovou příčku. V finále vyhrála mělnická Betty Tinková nad Jessicou Hajnovou z Teplic 6-1 a 6-3. Ve finálové čtyřhře dívek zvítězila dvojice Hajnová z Teplic, Šupejová z Prahy nad Hrdinovou z Kralup a Tinkovou z Mělníka 6-3 a 6-2.